OK, dámy a páni, ja vás teda postupne poprosím, aby ste psali tie veci do hry party. My si tu za chvíľku vybereme pár vecí. Teraz si však podľa správnosti, ako som to na začiatku, a bohužiaľ ma na to upozornili veľmi správne, určíme, že kto vlastne bude hádať. Ja by som vás chcel počuť možno tak jednohlasne, keby ste povedali jedno jméno. Možno? Cože, slyšel jsem dobře. To je teda náhoda, díky. To už je teď, jo. Začíná večer. Richarde, ideš hádať. Jo, jo. Ondřej, budem rád, ak si zahráš s námi túto hru teraz. Bohuši, poď ty ku mne, keďže ty si začal prvou hru hrať. Vymeňte sa, prosím, vy dvaja, dobre? Už zase? Jako zase? Kolik teď jsem seděl, teď sedím. To budeš hrát, pak? Co se bojíš? Nebuď smutný. OK, pytel na mrtvoli. Ty vole, toto je. Stephen Hawking. Ahoj, Radě, vidím, jak se máte, jak se máte. Ahoj, to. Hello, how are you? Zaražený prd. Čo sa ti páči? Žížele na háčku, žárlivý papoušek, zlomená lopata. Ja budu ten zaražený prd, jestli můžu. Jestli, to si takto povedal tu vetu, že zaražený prd, jestli můžu. Jestli smím prosit. Možná jsem se unáhlil. Vytřískaný reprák. No povedzte si. Vytřískaný reprák je dobrý. Vytřískaný reprák. Rozladený piano, prkenko na záchranu, nič, to je rozladené, bede. Dám rozladený piano možno. Neostáva nič, že nepovedať len dámy a páni, začína sa Richardova party! Nazdár! Co je? Napíte, je to úplně. Ty. Problémy, jo? Já nemám náladu vůbec, ty vole, tohleto. Můžu ti nějak pomoct, jako? No, asi těžko, ty vole, to je den, ty vole, to je... A buď klidně, jak jako... Strašný, ty vole, já jsem s touhle úplně, ty vole, jako i co jsem se těšil na party, ty vole, prostě. Hej, nemám takovou, víš co, je to prostě napité, ať se sejdou ty události různě, já jsem pak z toho úplně takovej otrámenej, ty vole, rozladěnej celý den, ty vole, si letě, jako to je hrozný. To se stane, jak se vyspíš, zítra bude lepší. No, nebude, to hrozný. A nebuď takový jako černohlíd. Ale jsem. Já nemůžu vidět ten svět černobíle, jenom víc co, to je prostě. Já mám po náladě, hochu. Pro mě někdo přijde, co já ti zvedne. No. Nazdar! Nazdar! Čau, ahoj, ahoj. Ahoj. Potichu budeme mluvit. Co ty, prosím, že tady mám... smutnej, ty ho rozveselíš, ne? To by ti přijde směšný, jak mluvíš? To jsem ještě dopadl měkot. Měkot? Dobře, jsem chtěl říct. Někdo slyší? Zvoní? Nazdár! Pojď dovnitř. Ježiš, klid, vole, nemám je tady takhle. Žádnej spěch.
si myslím právě. No, v pohodě. Neuspěchat hlavně, že jo? Nic, neuspěchat všecko v klidu, jak má být. Nikde se nehoň, v pohodě. Pokud jde o mě, tak já počkám, samozřejmě. Tady počkáš. No, jsi s ním tady. Já jsem byl venku. To je asi jasný, tady jsou dveře, tam je venku, tady je vevnitř. Já jsem radši vevnitř. Radši vevnitř, tak tady jsme, prosím. Tady pozor, tady je deprese a tamhle ten blbě mluví. Prosím, musím se dozvědět ke mně. On si sedl vedle tebe, protože tam je jediný místo, no tak jako, vy se znáte? Já ho znám z doslechu. Z doslechu. Ty jsi něco veselýho, který jakoby neví, o čem mluví. Já vždycky vím, o čem mluvím, akorát teď jsem takový rozhašený. Jako, rozhašený. Jako rozladěný tady z této jako situace. Ty máš problém se svým životem, se svýma představama, jak by život měl vypadat. Proto tě to jako hází do takového neklidu. Já spíš jako žiju s klapkama na očích. Jako. S klapkama na očích. Ihaha. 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 Ne, ne, ne. Hory. Hoří. Tohle to jsem vždycky chtěl umět. Ty jsi chtěl umět to, co umí on. Jako hoří. Jdeš pomalu sem. Nechceš být venku, chceš být vevnitř. Jseš tady, tak laskavě řekni něco srozumitelného. Proč já pěkně? Já nechci vytvářet nějaký tlak, ano, ale... Ale nemohl by někdo z vás mě naučit zpívat? Tady já si, tady ten šepoták. Jak budete zítra? Zítra budu přemážet za to, že neobačním s tím. Chceš naučit zpívat? Jo, ode mě. Já myslím, že když se nenaučím zpívat, takže Peťu roztrhnu. Ty máš... Ty máš v sobě Péťu, kterýho můžeš roztrhnout. Nebo Péťa je v tobě, nebo ty jsi v Péťovi. My chodíme s Péťou. Ty chodíš s Péťou. Byli jsme na procházce. Ty jsi jinak sexuálně orientovaný a chodíš s Péťou. Kolik je Péťovi? 12. 12. To už máme dvě krávoviny, které k sobě nejdou. Péťovi je 12. A co na to rodiče? No, rodiče říká vždycky, Peťo, tak jdi se projít třeba. Tak já jsem šel s ním. Peťa se jde projít s tebou, který neumí zpívat teda. Peťa umí zpívat. Peťa umí, no. Peťu neřeším. Ale teď se mu nechce zrovna. Jako. Peťovi se nechce zpívat. No. Peťa by zpíval, ale jemu se nechce. Nechce, no. Asi to má zakázaný. Ne, Peťa... Od koho asi? Od třídní učitelky nebo od doktora? Od Peťa nikoho? Zpívá ve sboru. Já Peťa tam, zpívá ano, ve sboru. Já tam s ním byl a mě mrzí, že já zpívat neumím. Ale Peťa je samozřejmě... Ty jsi tatínek Peťa. Peťa je rád, že já neumím zpívat, samozřejmě. Peťa je rád, že neumí zpívat on to, a on zpívá. On mi to nedopřeje. Co... Aha, Peťa ti to nedopřeje. Co jste k***a za rodinu? On mi to tak dlouho zakazoval. Peťa, který mu je 12, zakazuje frajerovi, který blbě vidí a má vousy, aby nespíval. Tak já vidím blbě, to je pravda. Jako. Já ale nikam nechodím, že jo, takže mě je to jedno. A víš, jak se říká, já sedím doma na p***li a... Ono, jak je týden dlouhej, tak já nevytáhnu paty. No, co bys chtěl vy... Hele, ty... Sakra. Ty jako mluvíš normálně a pak jako normálně nemluvíš, jo? Já jsem myslel, že už se to spravilo. Ty jsi si myslel, že je to spravený a... Nebylo. Nebylo. To znamená, že máš v sobě šroubky. No, myslím, že jo. I moždinky.
to nemám. Ty jsi Slavík? Ty neumíš zpívat, ty neumíš nic. Ty, my zaspíváme, nejsi nic. Jenom... Já jsem anděl. Anděl! A když mě vezli do garáže, zlomili mi křídlo. Mám tě u Odlýho, vole, ale přijde mi to fakt jako neuctivý. Takhle se hraje kryl. Z rozmáceného kostela. V chlavici z kuse mýdla. Ty vole, teď jsme si rozuměli. Neboj, přijde slepejš a pomůže. Slepejš? A pozor, slepejš, to znamená slepej, to tak je... Tak familiérně říkám, ale samozřejmě zaplať pánbůh, že přijde. Trošku mě protáhne na pravý, co pomůže. Jseš homosexuální partner Stevieho Wondera? Musím říct, že Stevie Wonder mě taky prohrab. Ty jsi hudební nástroj. Mě taky. Tebe taky prohrab. Prohnal. Tebe prohnal Stevie Wonder. Jak ta honička asi dopadla? Zach. S ním byl Stevie Wonder v New Yorku. My jsme byli spolu na letišti. Tak jsme našli společnou řeč. Máme Stevieho Wondera. Tebe prohnal na... Ty máš struny? Mhm. A Stevie Wonder, škrtám si housle. Škrtám si viola. Páč, samozřejmě houslím, nezlomíš křídlo při vjezdu do garáže. Nejseš tak blbý, jak zpíváš. Ty máš křídlo. Křídlovka. Sestu, jak jsi říkal, máš struny, jsem křídlovka. Klavír. A jaký klavír? Černý klavír. Klavír alias Vulgo. Klavír Vulgo, který nemá náladu. Já vím, vole. Nemáš náladu a chtěl bys být klavír, ale nejseš, ty vole. Furt do tebe někdo funí, vole. Seš varhany v krematoriu. Mám křídlo. Křídlo? Jo, zůstaň u toho, mám křídlo. Já si ho dorazím, nezvolte. Máš se. Křídlo? Mám křídlo. Ha! Nech ha! To je furt stejný. Koncertní křídlo. A řekni to slovo, co jsi řekl předtím, začíná to na kl. A není to klarinet. Klavír. A jaký? Jaký? Co to vychutnám? Podle oblečení černý klavír. Jsem černý klavír. Na tom se shodneme. Na tom se shodneme, ale není to to podstatné, co potřebujeme dneska zjistit. Dneska potřebujeme zjistit, jak jsem na tom. Jakou mám náladu. Pesimistický klavír. Říkám už asi po osmí. Nejsem zrovna dobře naladěný dneska. Opravdu na to nemám náladu. Rozladěný klavír. Sleduj. Prodavač Gořáje. Ty děláš se... se Stevie Wonderem. Nejenom se Stevie... Nejenom se Stevie Wonderem. Máš protrženou blánu.
si reprobedna. Býval jsem reprobedna. Býval jsem reprobedna, vole. Reprobedna je dobrá, když je reprobedna. Když je reprobedna, když už je potom není dobrá, tak není dobrá. Takže nechápu, nejsi dobrá reprobedna. Já prostě nechápu, prostě si mě vůbec dneska sem zavolali. Když vám nemůžu posloužit. Propíchnutá reprobedna. No. Protržená. Ak. Když mě zamotovávají. Ak. Re. Ak. Trpící reproduktor. Reproduktor. Repra. Už to uznávám, lebo to je... Protože ta čeština je krásná, to má mnoho vyjádření. Prokoplej reprák. Jo, už to... No, protržený. No, už to nerozpitvávajme, podle mě, toto. Mě to samotného zajímá. Víš, co, toto tě bude najvěc zaujímat, toto ještě na dlouho. No, tak na dva dny třeba možná. Já nevím. Takže dám klasickou větu, když nevím, kudy kam, když tě pochčiju, skoro duješ. No, ne. Já... možná by mi to pomohlo. Takže tebe baví být rezavej? No, ne, že bych se třeba vlastně naučil plavat, jako, ale nevím. Takže ty díky moči se naučíš plavat? Nevím, já nemám tu zkušenost, že jo. Ty neplaveš? Ne, ne. Hodím tě do rybníka asi na dně. Ne, pokud bych byl v rybníku, tak jdu na hladinu. To vím. Jakmile jsem v rybníce, tak to já vyplavu. A když nejsi v rybníce, zůstáváš na zemi. Jo, jasně. Peťa plave, že jo? Peťa plave, Peťa plave. Seš nějaký alarm na plovoucí děti, ne, jako. Peťa plave a ty tam seš na břehu a hlídáš Peťu. Ne, já to pokusím reprodukovat. To bych byl rád. Jak to vlastně vzniklo. Já byl na cestě, jo? Najednou vidím jakože tma, jo? Taková jeskyň, jako v a tma. A to mě zarazilo, jo? To jsem si říkal. Přišlo mě to divný, jo. A teďka prostě jsem zkoušel jako nahmat, nevidím nic, tak jsem si říkal, zkusím to s rozběhem, jo. Takže jsem se, nebylo tam moc prostoru, ale se rozběhnu, jako a teď jsem prostě, že to rozrazím, jo. Ale prostě ani prd, jo. To je jako nic. To nešlo. Papiňák. No, já jsem schopný uvařit takhle na hovno, jako to je. Spaluješ věci? No možná venku, jako, ale... Vole, vevnitř, vole. Vevnitř spíš trápím, že ano? Vevnitř trápíš. Puste bratry domů. Takže jsi ženskýho pohlaví. Puste, ne, jsem kluk. Protože to tu Máti to prostě, když říkal, že má, že ho tady píchá, tak Máti to jí zarazilo, že jo? Že Peťa píchá s matkou. To nevím, já to nevím, myslím, že ne. Rozhodně v posledním týdnu určitě ne, že ten... On poslední týden Peťa dost času tráví na jedné místnosti v bytě, kde jsme oba dva, teda... A kde by mě rád zanechal, ale já si myslím... Když zatlačí, tak mu lezou oči v dzůlku. No to lezou, no. A objeví se ty potom? Ne, no jo. Já říkám, já zůstanu, já nikam nepotřebuju. Já. Slepý střevo! No to si myslí Máti právě od Peti. No. A jak říkám, prty jako, žádný slepý střevo. Máti jenom ženský. Ne, i chlapi. No. A myslím, že mě mají i psy. Hele, nejlepší je se na to prostě vyprdnout, jo. A neřešit to.
Dělat jakože nic, já taky dělám, že jakože nic. Jakože. Takový tajnoprt, jako seš. No, jsem tak jsem tajnej v podstatě. Ha, ty jsi vrátka mezi Malérem a Uvolněním. Konečník. No. Tam jsem, jako, ale ještě ne úplně. Já jsem takhle... Z jaký strany ne úplně? Já jsem na cestě, jo, ale na té cestě mě něco zarazilo. Jak jsem nechtění dítě. Je. To je Péťa, jo, ale Péťa. Tomu neříkej, jo. To jsem slyšel od jeho fotra, jo, ale to toužím dělat bublifuk. Bublifuk? Ano, ale... Jseš nějaký zvěťokonzerník? Ale pokud jsem uvnitř, tak nemůžu, že jo. Toužil třeba do vany bych chtěl, jako to jsme s Péťou byli tak... Hodinu v teplý vodě jsme zkoušeli. Mám rekord? Ano. Čau. Když jsi fakt s kamarádama, vole. Mám rekord. Šesti bubliňák. No když je nás víc samozřejmě. Seš větry? Šesti. Ale před větry to jsou jako... Já jsem sám jako, jo. Oni jsou všichni venku, jo. Mě... Oni už jsou všichni na svobodě a... To tě zarazilo tady tohleto, že jo? Tohleto asi. To seš na tom podobně jako já. Taky víš prd, co? Prd! Teď to maká, vole, jo. Zaražený prdy.